Gesta na místo navigačních tlačítek v poslední době hýbou mobilním světem. Vždyť i Google na ně do budoucna sází. Tak proč je nevyzkoušet už nyní? Dnes se tedy podíváme na aplikaci, která přináší gesta z OnePlus a dalších i na vaše zařízení. Prostředí samotné aplikace vám přitom může být povědomé. Jde totiž o aplikaci od stejného vývojáře, který nám přinesl Pi Controls, na které jsme se nedávno podívali. OnePlus Gestures je jeho nejnovější počin a funguje naštěstí úplně stejně dobře jako předchozí aplikace. A uživatelské rozhraní je na chlup stejné, jen tu máme méně možností. Po zapnutí aplikace a udělení oprávnění lze upravit velikost plochy, která bude gesta registrovat. Můžete si onu plochu poté i permanentně zviditelnit, abyste ji vždy našli snadno, a upravit můžete i její barvu. To by bylo to nejzákladnější nastavení, ale až poté se dostáváme k zajímavějším částem. Ku příkladu si můžete nastavit odezvu pro všechna gesta. Zvolíte si, jak daleko musíte pro daná gesta swipenout, jak dlouho je nutné prst podržet na obrazovce, či si pohrát s haptickou odezvou. Pro mnohé bude ovšem nejdůležitější nastavení jednotlivých gest a co mají dělat. V základu jsou tato gesta ve stylu OnePlus, takže swipenutí z prostředka pro přechod na domovskou obrazovku, swipenutí a kratší podržení pro multitasking a swipenutí nahoru z levé nebo pravé strany spodní hrany obrazovky vás vrátí o krok zpět. Sami si však můžete říct, jaké gesto bude co dělat, a přidat můžete i další 4, což nám dává celkem 8 nastavitelných gest. S ovládáním vašeho Androidu si tu tedy můžete vyhrát opravdu do sytosti. A navíc funguje vše jak má, ale přeci jen tu jsou dva problémy. Tím menším je fakt, že aplikace stojí 40 korun, takže si ji nemůžete jen tak vyzkoušet. Větším problémem je však implementace gest na vašich telefonech. Pokud máte senzorová či hardwareová ovládací tlačítka, žádný problém. Prostě jen zapnete apku a můžete ovládat gesty. Pokud ale máte telefon se softwarovými tlačítky, máte problém. Aplikace bude i tak fungovat, ale tlačítka vám budou stále překážet na obrazovce a nezmizí, takže to není moc praktické. To lze samozřejmě napravit, pokud máte v systému funkci schování navigační lišty, ale to nemá každý. Ještě lepší by bylo nainstalování nějakého immersion modu, který tlačítka schová, ale pro jeho zapnutí si musíte často pohrávat s příkazovým řádkem v počítači. Není to nějak zvlášť těžký zákrok a nepotřebujete ani svůj telefon rootnout, ale stejně je to něco navíc, co zabíjí lákavost aplikace. Pokud se ale nebojíte a chcete immersion mode zapnout, abyste měli svoje gesta tak, jak mají být, podívejte se do článku na mobilnet.cz. Odkaz je dole v popisku videa a najdete tam, jak přesně se softwarové navigační lišty zbavit. Tak, 40 korun v háji a teď zase na další apku. Snad bude tentokrát zdarma.